Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dneska si povíme něco o velmi kontroverzní věci a to je telemetrie v Ubuntu, protože nám přichází za nějaký ten měsíc nové Ubuntu a tam už by se mohla objevit telemetrie. Telemetrie je sice taková kontroverzní věc, ale jako každá věc se dá použít k pozitivním věcem i k negativním věcem. Pozitivním věcem patří to, že sbírání dat uživatelů umožňuje optimalizaci dotyčné distribuce nebo operačního systému. Negativum je pak to, že telemetrie může také sloužit k cílené reklamě na uživatele anebo šmírování uživatele celkově. Abychom se podívali na to, jak telemetrie funguje v Ubuntu, tak je fajn se podívat, jak funguje na Windows, protože teď spoustu uživatelů přirovnává právě Ubuntu k Windows a říká si, to je hrozný, stává se z Ubuntu Windows, tak aby jsme věděli, jak je to na Windows. Takže Windows telemetrie. Když jste normální uživatel, tak máte v podstatě v nastavení dvě možnosti, a to je základní telemetrie, anebo plná telemetrie. Nevím, jak se to tam přesně jmenuje, ale asi tak nějak. Co sbírá základní telemetrie? Základní telemetrie sbírá informace o hardwareu, informace o tom, co děláte třeba ve Windows Store, informace o tom, jaké programy máte nainstalované a jaké používáte, informace o pádu systému, čas strávený na PC, nastavení jazyka a tak. To nezní zas tak strašně. Ovšem, kdo má zaplnou plnou telemetrii, tak si k tomu ještě připočítejte různá data o souborech a vlastně odesíláte informace o tom, co všechno máte v počítači, na to, jakou hudbu zrovna posloucháte, na to, na jaký film se zrovna koukáte, informace o vyhledávání v systému, historie vašeho prohlížeče a další věci. Pokud máte verzi pro firmy, tak telemetrii můžete vypnout i ve Windows, ale běžný uživatel tuto možnost nemá. Stačí se podívat do nastavení a uvidíte, že běžný uživatel má základní nebo plnou telemetrii. Vypnout prostě nejlze, ať se snažíte jakoliv, ať si tam těma tlačítkama, čudlíkama všechno vypnete. Vždycky máte alespoň tu základní telemetrii. Pokud jste běžný uživatel nebo máte normální běžnou verzi Windowsu. Jak to teda vypadá u Ubuntu? Když ji budete mít zaplou telemetrii v Ubuntu, tak odesíláte informace o vašem hardwareu, jakou verzi Ubuntu máte, nebo v případě jakou odnož, jakože jestli je to Xubuntu, Ubuntu, Kubuntu, pak nainstalovaný software, zda máte nastavené automatické přihlášení a pak informace o poloze. Nejedná se však o informace o poloze získané z IP adresy, ta se odesílat nebude, ale je to informace o poloze, jakou si nastavíte při instalaci, takže poloha nebude váš dům nebo to, jakého máte poskytovatele, tak nějaká oblast, ale bude to prostě informace třeba Česká republika, což je tak celkem akceptovatelné. Jestli bude hlášení o pádu součástí této telemetrie, nebo jestli to bude ještě zvlášť, to jsem tak nějak přesně nepochopil s prohlášením. Ovšem, je tu důležitá věc, telemetrii můžete také v Ubuntu vypnout. Jak už během instalace, ať víte určitě, že se nic neodesílá ani hned po tom spuštění systému, než byste to někde vypínali, tu telemetrii, tak ať rovnou při instalaci, ještě když se vůbec nic neodesílá, tak už i při instalaci to můžete vypnout, a nebo si to můžete rozmyslet a pak kdykoliv v systému to můžete nastavit, vypnout nebo zapnout. V zásadě se dá říci, že telemetrie v Ubuntu, když ji máte zaplou, tak odesílá v podstatě ty samá data, co odesílá Windows, když máte nastavenou základní telemetrii. Jen s tou výjimkou, že v Ubuntu to jde vypnout jako běžný uživatel. Další věcí a důležitou věcí je, že toto řešení by mělo být open source, tedy dobře víte, jestli to tlačítko na vypnutí telemetrie funguje nebo nefunguje. A celkově budete mít nad vším přehled. Ve Windows přehled prostě nemáte. A právě open source řešení se hodí pro hodně paranoidní lidi. Všichni vývojáři všech OS většinou snaží říkat, jak je jejich telemetrie anonymní, co se týká operačních systémů.
systémů, nebo aspoň se snaží tak tvářit, jakože je to anonymní. Ovšem, já mám s tím tvrzením tak trošku problém, protože ono to vlastně v podstatě funguje podobně jako otisk prohlížeče, jestli jste o fingerprinting browser, nebo jak to jmenuje v angličtině, kde jde o to, že každý prohlížeč není stejný a když máte najistované nějaké jiné doplňky, máte ho v nějakém jazyce zrovna, jede, máte nějaké rozlišení obrazovky a tak dále a tak dále, tak nakonec jde se dostat k nějaké přesnosti, k nějaké malinké skupině, kde budete zařazeni i vy. A pokud jste hodně unikátní, tak vlastně se ví, že je to jeden a ten samý uživatel, který brouzá tam různě po netu a pak jde zjistit jeho aktivita, bla, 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 bla. No a pokud máme informace o hardwareu, který u PC bývá různý, bývají různé sestavy, pokud máme informace o nainstalovaném softwaru a tyto informace jsou taky svým způsobem unikátní, protože ne každý má nainstalovaný přesně ten samý software, třeba má tam různé jiné programy, tak když to dáme tak nějak dohromady, zkombinujeme, tak už se dostáváme k jakýmsi přesnějším datům o nějaké té sestavě a o softwaru a tak dále, k jednotlivým datům, aby jsme se dostali k nějakým jednotlivcům a zároveň tam máme ještě ono zjištění, jestli jste z České republiky nebo z Francie. Každopádně je tu jistý druh paranoje. A celé to nakonec stojí a padá na tom, věřit nebo nevěřit. O co ale ve výsledku půjde? Ve výsledku jde vlastně o to, že telemetrii Ubuntu jen tak zkouší, jako jestli z toho jde dostat nějak více dat a tak dále a tak dále. Je to taková zkouška, protože Linuxoví uživatelé jsou trošku někde jinde než uživatelé jiných operačních systémů, protože, jak sami víme, uživatelům Windows zrovna sbírání dat moc nevadí. A uživatelé Linuxu jsou specifičtí tím, že jim jde dost o ochranu, o soukromí a tam by právě z telemetrií mohl někdo narazit a proto si myslím, že to od Ubuntu jen taková zkouška, aby zjistili, jestli s tím jde vlastně něco takhle dělat. Jestli na telemetrii přistoupí uživatelé. Pokud se ukáže, že telemetrie je opravdu funkčním řešením nebo funkční věcí, tak nebude problém podle mě například pro vývojáře Fedory, aby tam tu telemetrii tak trošku taky zapracovali do své distribuce. Ostatně jako další distribuce, které více cílí na uživatele. Jak už jsme si řekli na začátku, ony ty data jsou pro optimalizaci systému celkem cena a nejen pro optimalizaci systému, když mě tak napadá, tak když někdo má data, že její systém používá dost uživatelů, tak pak můžou třeba s různými jinými výrobci softwaru, hardwaru, můžou lépe vyjednávat například, když se ukáže, že je to opravdu hodně oblíbená distribuce. Ať už to dopadne jakkoliv, nesmíme zapomenout, že Linuxové distribuce jsou svobodný software. A jako takový ho můžeme kontrolovat. Po případě telemetrii odstranit, pokud by s tím byl nějaký problém. A jelikož jsou na Linuxu specifičtí uživatelé, tak věřím, že pokud by se telemetrie rozšířila na hodně distribucí a zmutovala do těch odporných rozměrů, které má v jiných operačních systémech, tak věřím, že by vznikly distribuce bez telemetrie a všude by vykřikovali dbáme na soukromí, taky naše distribuce bez telemetrie. Protože opravdu jsou distribuce, které se zaměřují nejvíce na soukromí uživatelů, na anonymitu. A tak prostě svět svobodného softwaru funguje. A co vy, necháte si zaplout telemetrii nebo ji vypnete? Myslíte si, že je to dobrý nápad a říkáte si, aspoň bude můj systém lépe optimalizovaný, nebo si říkáte, je to první krok k velkému šmírování uživatelů. Přejdete na jinou distribuci kvůli tomu, nebo jak to vlastně s tou telemetrií vidíte vy? Můžete mi to napsat dolů do komentářů a já se na vás budu těšit zase příště, takže ahoj.